vás přichystal takovou malou věc, že všichni jsme připojení k síti. Severní Jovi Trinity, kolektivní vědomí se začne šířit jako viry, lámeme hodnoty, jsme striktní, nemáme limity, sereme na názory. Nejsme kříčky, nehledáme příčky, náš svět nemá výšky ani šířky. Dnes žijem zříčky, tak uvědom si, že bez tebe není žádný my. Vzívej sám sebe, nehledej jiný bohy. Pamatuj si, že bez tebe není žádný my. Myšlenky, odrazy, oblohy, odduhy, svědomí, všechno je možný. Žijem svý sny, prostupujem skrz reality. Cítíme všechny identity. Jak nás naučili, tak jsme je zhodnotili. Tak pamatuj si, že bez tebe není žádný my. Zůstaň sám sebou, seš to ty. Vždycky je to o tom, že za zavřenýma dveřma se jedná o nás bez nás. Však to víte, vidíte to v televizi. Každá ta vláda jenom přijde, dělá si z vás srandu. Vy pak můžete běhat s transparentama akorát tak na Václaváku a křičet, že se vám to nelíbí. A když přijdou volby, tak půlka lidí k nim ani nejde, že to nemá smysl, pak kafrají u piva a stěžují si na to, že nemají co do huby. A tak dobře jen tak, když tam nešli, tak mají co chtějí. Pak se musím tomu totálně smát a jsem rád za to, že čím dál tím víc lidí si začíná uvědomovat, že jsme tady jeden pro druhýho a že jeden bez druhýho neznamenáme vůbec nic, takže všichni víte, že se musíme spojit, aby jsme něčeho dosáhli. A jak je vidět, tak pomalu, ale jistě to funguje a spojujeme se díky Márovi, Revoltovi a spoustě dalším lidem, který tady vystoupí, Deno, Vladi, Suvereno a další. Takže pracujte sami na sobě, nenechte se nikdy odradit, zkoumejte, koukejte kolem sebe, nebuďte jeden k druhému lhostejný, protože ta lhostejnost vás může zabít. Teďka nedávno jsem četl zase, že nějaký člověk 2 dny umrzal prostě na chodníku a nikdo mu nepomohl. Jo? Je to dost strašný a myslím si, že tohle z toho se dá pomalu, ale jistě napravit, ale musíme to napravit sami v sobě. A nikdo jiný kromě nás to udělat nemůže. Takže pamatuj si, bez tebe není žádný my. Díky. Mára. Já bych tomu dodal jenom svoje, takovou tečku za touto tématikou. Myslím, že všichni tady vnímáme, že dnešní lékaři neléčí, učitelé neučí, média neinformují, vláda tu není pro nás. Co to znamená? Že mi to začne si říkat, co se děje a začnu bádat. A nvoo.org dělá velice dobrou práci, má velice super informace, koho zajímá, kde je zakopaný ten zajíc. Takže kdo by se o to zajímal, nvoo.org. Teďka už začneme, přejdeme plynule na hudbu. Ještě bych chtěl poprosit ti, co jsou na balkoně. By bylo super, abyste podpořili, jelikož teďka zavolám sem civila. Jelikož jsem sem pozval i projížděl jsem jí.